Nezbývá, než teda se s vámi rozloučit, poděkovat, že jste přišli, protože bez vás bychom si tady sice společně dobře zahráli, ale nebylo by to ono. Chtěl bych poděkovat všem, kteří můžou za to, že Roháči se po 21 letech dostali do Ostravy. Skutečně nám tady bylo moc hezky jsme si zahráli, jestli se to líbilo i vám, udělali jste nám strašnou radost. Chtěl bych poděkovat panu zvukaři, ještě jednou říkám, nikdy jsme spolu nepracovali a nám tady bylo moc fajn. Děkujeme za pěkný zvuk. My jsme si ani tak moc dlouho, ne, to bylo to okamžitě jasný, říkali, co asi by se měl jako dáreček přivést s sebou ze západních Čech, skupině Tempody Vlak. Jak jste na to přišla? Já bych poprosil kluky a děvčata, pokud jsou tady ještě se skupiny Tempody Vlak, pojďte sem tam nahoru, my by se vám rádi... My by se vám rádi předali takový... Prostě holkám jsme koupili kytku, protože to je něco, co je nemůže zastínit. Prostě ty jsou tak krásný a bezvadný, že ta kytka vedle něj bude vypadat jako chudinka. Ale prý je potěší. Takže jestli... No a kluci opravdu dostanou becherovku, protože to jsou bylinky. Na to nemůže být nic špatného. No a kdybyste byli tak hodný, tak nechoďte pryč, my zahrajeme poslední písničku takovou. Zahrajeme poslední písničku takovou, kterou bychom si mohli zaspívat společně. Určitě budete znát i vy třeba nápěv, takže když zpívá hodně lidí dohromady, je to moc hezký. Plakáty Roháčů, přijďte. Už se končí den, už je čas k spánku, zdi se barví od červáků, hleď už lampář světla osvěcí. Tak už dočti stránku, zavři knížku, do pelíšku, koťata dávno hraní za pecí. Tak spinkej, ať ve tvých snech růže kvetou volíme, princezu si honca budí.
půlnoc prostře sítě a lásky bolí dítě. Vždyť i tvá máma musí spát. Západ rudou barvu ztrácí, od řeky se táta vrací, musí mít jistě hladový. Až usměje se na chvilinku, očí si všechny synku, snad budeš jednou takový. Tak smingej, ať mrtví se, růže kvetou voníme, princezmu si Honza musí brát. Prostře sítě na lásky políbíte, vždyť i tvá máma musí spát. Pozoroval. Výborně, výborně. Já myslím si, že tady není o čem mluvit. Tady není o čem uvažovat. Tady se bude ještě zpívat, přátelé. Tady se určitě musí ještě zpívat. Já jsem teďka při té poslední písničce měl možnost, když jsem tady seděl vpředu, jsem se díval do tváře těm lidem tady krásným na pódiu, díval jsem se do tváří jako lidem v publiku a to byly tak spokojené výrazy, tam ti lidi se tváří strašně fajn na vás, vy se tváříte strašně moc a bylo takový tady tak strašně příjemný a teplý a já jsem byl tady uprostřed té energie a bylo mi strašně fajn, tak si myslím, že i pro vás to byl moc pěkný koncert, pro lidi v publiku, jak jsem se díval, tak to byl koncert nádherný. Já moc děkuju, že jste přijeli z té dálky, je to určitě pro muzikanty vždycky takový pěkný zážitek přijet někam daleko a cítit se tam jako doma. A já přeju vám všem, byste zůstali věrní tónům cest. Přeju Roháčům, aby zůstali věrní té krásné muzice, kterou dělají. Nicméně dnešní večer, přátelé, pro vás ještě nemusí končit, protože několik vždycky vlastně pár takhle muzikantů, kteří přijedou a pár těch, jak já říkám, závislých kolem Zajíce a kolem Tempury vlaku se schází pravidelně, potom odchází do restaurace, která je tady poblíž a tam se podle mě, jak jsem tak typoval, ještě bude nějakou tu hodinku takhle veselé jiskřit mezi kytarama, mezi očima, mezi hlasy. Takže vám přeju ještě jednou moc krásný závěr dnešního večera. Přeju Roháčům, ať se jim dobře tenhle koncert dokončí. A už to nechám pouze ve vaší režii a v režii potlesku vašich posluchačů. Takže ještě jednou děkuji. To je bylo strašně hezký, no. To je strašně příjemný tady takhle být. Ne, že ne. A já jsem zapomněl taky ještě, prosím vás, ty kytičky, ta Becherovka, to není všechno. My jsme vám přivezli pozvání k nám do západních Čech, tak abyste se letos podívali vy k nám. Já vám ještě neřeknu datum a neřeknu kam, ale v každém případě tam letos teda, pokud budete chtít, se do toho našeho kultu podíváte a jo, takže budeme se na vás těšit. My bychom teďko zahráli písničku, my se strašně těšíme vždycky na Vánoce, děláme šňůru vánočních koncertů, nakonec tam jsou i vánoční písničky, ale teď bychom zaspívali písničku o zemi, kde ty Vánoce jsou nejkrásnější ze všech.
nikde takový hezky být nemůžou. Řekněte tváci, řekněte proč, dálka vás ve očích zabolí. Řekněte tuláci, řekněte proč, toužíte po malým údolí. Po kraji, který zavoní, senem a mateří douškou, po ráji ztraceným údolím, po trávě vonící douškou. Tuláci větrných stran, dejte se, kde leží malé tuláci ráj. Řekněte tuláci, řekněte kam, dálka vás na jaře zavolá. Řekněte tuláci, řekněte kam, táhnou vás ta srdce zmámená. Na cesty, kde kvetou chrpy a planej červenej mák, kde večer v jezerních tůních uvidíš rusalek pár. Ptejte se tuláci větrnejch stran, ptejte se, kde leží malé tulácký ráj. Řekněte tuláci, řekněte všem, kdo neumí šťastně se smát, ať obuje Kanady to uhlaví, když slyší kytary hrát. Je to ta malá zem, bez moří přístavů, je to ta malá zem, ztracený rád. Si cumbero desia, ven de la valeja mamá, ven de la valeja mamá, y son tabas y me así cumbero.
skupina Rahá čísla Malouši, přátelé. Já myslím, že krásnější zahájení letošního roku jste si nemohli psát. Ještě jednou vám všem děkujeme za návštěvu. Děkujeme skupině Rováčů, děkujeme skupině Tempoli Vlak, Zajacovi celému týmu. Mějte se hezký, pěkný večer. Ahoj!